Čau, my jsme Trocha klidu a tohle je naše Minuta pravdy. Prostý holky jsou dobrý. Není to moc, že jsem takhle nechutnej, prostě no tak jsem rád, když je to sprostý prostě. Mně nevadí, právě o tom to je, tak ti to vyhovuje, protože jsi stejný, že jo? Možná, když si jakoby dělá srandu, prostě ne, když to myslí vážně. Ale když to myslí vážně, tak pak sikic mozic. Hele, když je to v nějaký únosný míře, tak to asi zkousnu, ale pokud by celou dobu mluvila jak dlaždič, tak ji asi kopnu do hlavy. Děláme to všichni, tomu se nejde vyhnout a když si najdeš holku, která ti neukáže mobil za celý večer, tak ji pravděpodobně už nikdy nenajdeš. Já tomu nevěřím, já věřím tomu, že pokud se s tebou správně baví a ty správně bavíš s ní, tak nejste na telefonu, ale jste spolu a koukáte se sobě do očí a smějete se. Já souhlasím s tím, že když jí záleží třeba na mě, tak nebude koukat do mobilu a bude se se mnou bavit. Chápeš, že se musí poradit s kámoškama o tom, jak to bude pokračovat. Musí napsat, hele, on mi řekl tohle, co mám jako říct, a teďka proběhne anketa v chatu, vyřeší se to, vyslíkni se, odejdi na záchod, přepudruj se, prostě zakrej ten bordel, co tam máš na ksichtě a jdem dál. Kam, jak tebe můžou mít holky rády, ty vole, to je f***li. Mě nikdo nemá rád, já jenom vždycky zůstanu do 4 do rána. To je... Nezájem, jako bejt, co meleš. Ne, to je moc sprostý, já nejsem tak sprostý na holky. Já holky nepouštím ke slovu a bavím se celou dobu jenom o svém životě a říkám jim, jaký mám strašně těžký život, jaký jsem měl těžký dětství a jakou mám těžkou budoucnost. Většinou tam dojde na nějaký, do čtyř, tam řešíme nějaký dojemnosti a pak se soucitu to většinou klapne. Já vždycky, když začneš mluvit, zapomenu, jaká byla otázka. Ta holka se asi neposunula se svým životem a jestli na to není připravená, tak... Taky nechám bejt. Čau. Zítra. Nic takového jsem nezažil. Co je to holka? Můžeme ještě jednou?